obecně pohodička. Tak co pak to tady máme dobrého? Hergot? Kša? Nechci mi žádný žehadlo. Já to mám vosu! Vosu tady mám já! Oj. Jo, všechno. Hej! Tak mi už tady lítají sušenky, jo? Tak to ne, tak to ne. Když už se člověk nemůže najíst, tak já se jdu opalovat. Ježiši, já ležím v rameništi. Ježiši, ježiši, ježiši.